Dnes jsme se přišli podívat na domácí hřiště tělovýchovné jednoty Dynamo Podlužsky a jsme tu proto, abychom se podívali na to, jak hraje vlastně ten fotbalový potěr v Roudnici na straně Podlužsk. Dobrý den, vy vlastně zastupujete fotbalisty na této straně Roudnice. Za vámi probíhá zrovna zápas. Co se tu vlastně děje? Dneska je čtvrtek odpoledne a kluci z Dynamo Podlužsky se dohodli s klukama z Hoštky, si dneska zahrajou přátelský zápas. Takže si dali přátelák prostě na půlce hřiště. Ano, dali si přátelák a teď zrovna koukáme na souboj, na druhou polovinu zápasu dnešního. Zatím mají kluci 4-4, takže mají co dělat, ale zatím se daří, myslím, na obou stranách. První polovina zatím byla trochu na straně Hoštky, ale teď už to kluci dohánějí a je to vyrovnané 4-4, jak říkáte. Takže budeme držet palce. Když se vrátíme k tomu fotbalu, vy vlastně máte od toho potěru po ty velké fotbalisty. Kdyby se někdo chtěl přijít podívat, kdy trénujete, anebo jak by to měl udělat, aby se mohl přijít třeba podívat a třeba si i zapojit? Trénujeme pravidelně každý týden, úterky, čtvrtky, někdy i soboty, neděle, podle toho, jak vychází čas. Když budete chtít přijít mezi nás, přijďte před čtvrtou hodinou, ať si kluci vezmou kopačky, vezmou si hlavně dobrou náladu a chuť hrát sport, hrát fotbal. Marunu máte, takže můžou přijít bez balonu. Ano, samozřejmě máme. Pro každého máme připravený míč, takže určitě tenhle ten problém nemáme, že bychom neměli co nabídnout. Samozřejmě. Ptám se proto, kdyby vlastně děti, které jsou na dohled ze sídliště, se chtěli zakopat, takže vlastně to je jedna z relevantních možností, jak se vyblbnout a jak si přijít v podstatě zahrát. Určitě ano, přivítáme každého, kdo má chuť do fotbalu, kdo chce hrát fair play a hlavně kdo se chce sportovně vyžít. A kdo k vám vlastně dochází? Můžete prozradit, jsou to všechno Podlužští nebo Roudničtí? Koho je víc? Je to tak, že jsou to většinou kluci, kteří jsou tady z blízkého sídliště nebo z Podlužsk, ale samozřejmě je vítán kdokoliv, kdo bude mít zájem hrát fotbal a nemusí to být přímo vázáno jenom na tuto lokalitu. Takže se těšíme na každého, kdo přijde a bude chtít kopnout do Maruny. My jsme tu hlavně proto, abychom vlastně pozvali na turnaj, který chystáte. Kdy to bude? Vyvrcholením této sezóny je turnaj, který se bude konat v neděli 21. června od 10 hodin do 16. hodiny. To je tedy fotbalový turnaj, kdo v něm bude hrát, kolik máte týmů? Připraveno, přihlášeno je 8 týmů, já teď ty týmy přečtu. Je to samozřejmě domácí Podlužsky, Hoštka, Třebenice, Horní Počáply, Dobříň, Kralupy, Dolní Břežany a Cítov. To je tedy poměrně dost týmů, to budete hrát celý den? Budeme hrát v podstatě od dopoledne od 10. hodiny. Máme naplánováno, že finále celého turnaje bude od 15. hodiny a někdy před 16. hodinou bude vyhlášení výsledků. Určitě by bylo dobré, aby přišli děcka vlastně spolužákům trošku fandit. Vy jste si připravili nějaký doprovodný program? Určitě budeme rádi, když přijdou nejen děcka, ale když přijdou celé rodiny. Bude tu program pro ty malé, pro ty nejmenší. Máme tu i doprovodný program, kdy někdy popolední vystoupí majoritky domů dětí a mládeže tady z Roudnice nad Labem. Pro tatínky určitě pivo čepujete? Budeme určitě čepovat pivo, budeme mít nealko, budeme mít dostatek občerstvení pro všechny. Takže samozřejmě všechny srdečně zveme. Takže můžeme na závěr ještě jednou, kdy se sejdeme na hřiště Podlužsky? Sejdeme se v neděli 21. června v 10 hodin dopoledne. Díky za pozvánku a těším se u fotbalu. Na shledanou. Těšíme se na vaši účast a přijďte určitě fandit. Děkujeme. Ne, jdeme Podlužsky normálně náš. Ticho, jdem náš pokřik. Dělej, Dané, jdem náš pokřik, jdem.